Zahledí vy hlováti, asi si říkáte, že se vůbec se mnou nic neděje, ale není to pravda, máme spoustu práce a jedním dnešním úkolem je, že musíme dojet pro další ladu, která tentokrát nebude na závody, ale bude to pěkný veterán. Takže to znamená, že vyrážíme pro ladu. Jo, Robin tahá škodovky, já tahám lady. Tyjo, lada je konečně doma, je bezpečně uložená, přivezli jsme to s Mírečkem dobře v pořádku, ale byl to náročný víkend. Sobota, nějakých 750 kiláků do Hodonína, do Vracova konkrétně pro Peugeota domů. Rovnou jsem vyzvednul taky nějaký díly, pěkně na ladu, blatníčky, tímto chci pozdravit na Kovošrot do nějakých kovo něco nebo Kudlo, já nevím, jak se to jmenovala ta vesnička. Zdravím, díky za díly. No a v neděli jsme samozřejmě mysleli ráno okamžitě pro ladu, jinak by nám ji nikdo vyfouk, protože to fakt dobrý kšeft. Se super majitelem, pán je fakt dobrý člověk, má u nás projížďku, až to bude funkční. A takže vlastně toho nějaký video bude z toho veterán, jak jsem říkal, ale víš další video, jestli bude za rok, za dva, to ti neslíbím, víš, jak to chodí teďka, teď to bída. Tak jo, tak se mějte, hovátka a hovadice a zase někdy zdár. Go nuts, go bonkers, fuck that, go ma.